Myslím, že můžeme začít. Vladi, jsi připravena? Jo? Ano. Tak jo, tak já bych vás všechny chtěla přivítat na dnešním webináři naší kolegyně psycholožky, která má starosti v cerebru pečující osoby. A název online přednášky je, jak vlastně zvládnout roli pečujícího. Takže vás tady vítám. Jenom jsem vám chtěla upozornit, že budeme pořizovat záznam. Jedná se pouze o interní účely. Tento záznam se nebude nikde zveřejňovat. A co se týče dotazů, tak máte dvě možnosti. Můžete napsat dotaz přes chat, který potom bych kolegyni na konci přednášky přečetla. Ona by ho mohla buď zodpovědět na místě, anebo by vám ho zodpověděla do e-mailu. A dotazy můžete také klást na konci přednášky přímo. Vlastně, když si zapnete mikrofonek, tak se můžete kolegyně Vlaďky zeptat, pokud budete mít nějaký dotaz. Myslím si, že všichni stlumené mikrofony máme, aby jsme se vzájemně nerušili. Takže já vám za toto děkuji a já bych tímto předala slovo naší kolegyni Vlaďce Vaskové a tématu, kterým se budeme dneska zabývat. Tak jo, děkuji. Tak i já děkuji a i za mě dobrý den. Dneska sice máme tu přednášku naplánovanou přibližně na hodinu, ale jak už říkala kolegyně, ráda bych nechala i prostor dotazům, pokud se nějaké vyskytnou, takže možná to netrefíme úplně přesně na tu hodinu, že bych radši i skončila o chvilku dřív, aby i vy jste měli možnost nějakým způsobem případně reagovat. A mám teda připravenou prezentaci, kterou vám takhle budu postupně promítat a budu k tomu povídat. S tím, že nejdřív na začátek obecně něco vůbec o tom, jak mozek funguje, jaká mohou být různá poškození, co z toho potom vyplývá, jak pro samotného toho člověka, který to poškození získal, tak i samozřejmě pro pečující. A ráda bych spíš potom až ke konci i nabídla nějaké takové krátké praktické rady nebo tipy na to, jak prostě buď se odreagovat, nebo jak vůbec tu situaci zvládnout v roli pečujícího. Takže možná ten začátek bych projela trochu rychleji a víc bych se pak věnovala právě těm už konkrétnějším radám nebo i možná nějakým cvičením, dejme tomu, pokud to tak můžu nazvat. A jak už říkala kolegyně, dotazy můžete psát jak hned, nebo potom, pokud by to třeba bylo něco, co byste nechtěli sdílet s ostatními, nebo nějaký jako delší dotaz, tak můžete je napsat pak i dodatečně do mailu. Tak, že asi můžeme začít, předpokládám. Jak jsem říkala, jenom v krátkosti pár slov o tom, co vlastně mozek všechno spravuje. Je to samozřejmě základní orgán, který řídí, dá se říct, prakticky fungování téměř celého těla, kde určitě víte, že každá z těch hemisfér má určitou funkci. A co je možná důležité říct, že ten mozek potřebuje i dobrou výživu, to znamená jak tedy glukózu například, tak samozřejmě i kyslík, takže některá ta poškození právě vyplývají z toho, když ten mozek nemá už vlastně v době 5 minut nebo po těch 5 minutách dostatek kyslíku, tak začínají ty mozkové buňky vlastně umírat. A samozřejmě ten mozek, i když se to možná nezdá, protože je uložen v lebce, tak i tak je poměrně velmi snadno zranitelný, pokud například dojde k nějakému úrazu a vlastně narušení té lebky, tak samozřejmě to má potom zpravidla dopad i na samotný mozek.
Samozřejmě to poškození může být lecjaké. Tady nabízím aspoň takový krátký přehled těch základních poškození, které vidíte, že to může mít dopady do lecjakých oblastí života každého člověka, kterého to postihne. A když se teda vrátíme k tomu získanému poškození mozku, což je vlastně doména, dá se říct, naší organizace, čím my se zabýváme, tak právě to získané poškození je vlastně nějaké poškození, kterému došlo až někdy v průběhu života po narození, ať už tedy vlivem nějakého úrazu, anebo vlivem nějaké, jakoby dá se říct, cévní příhody. Samozřejmě ty úrazy, určitě vás napadne, že to může být nějaké zevní poškození, kde dochází potom případně i ke krvácení, nebo to právě může být poškození cévní, to znamená z pravidla asi znáte, že jo, ischemii, nebo jak už jsem říkala, i krvácení. A to poškození se může projevit všelijak, jak už tady nakonec bylo naznačeno. Takže tady zase jenom některé uvádím z těch poškození, které může nastat a podle kterého nakonec i podle některých těch znaků můžeme dojít snadno k tomu, že ten mozek je nějakým způsobem narušen nebo poškozen, což jsou vlastně i takové ty známé zásady při poskytování první pomoci, respektive ty znaky známé, podle kterého třeba poznáte lidově řečeno mrtvici, takže tady zrovna třeba vidíte ztráta řeči, dvojité vidění, výpadek zorného pole, poruchy řeči, nebo třeba i poruchy hybnosti, samozřejmě. Takže pak je určitě zapotřebí velmi rychle jednat, jak jsem říkala, ten mozek je poměrně hodně citlivý, takže se říká, že samozřejmě je zapotřebí tu první pomoc poskytnout úplně okamžitě a snažit se toho poraněného, nebo pokud má nějaké příznaky právě té mrtvice nebo krvácení, snažit se ho co nejrychleji dopravit k lékaři nebo pokud možno rovnou do nemocnice. Vidíte, že teda ty následky jsou všelijaké, ať se to týká právě různých poškození nebo oslabení některých kognitivních funkcí, ale může se to projevovat i takovými potížemi, jako je zvýšená únava, porušená rovnováha, snížený náhled na tu situaci, ve které ten člověk se ocitl, a i některými takovými, dá se říci, projevy vlastně nevhodného chování, což ten člověk si většinou vůbec neuvědomuje a vlastně tím pádem s tím jako sám od sebe nemůže nic moc provést. Tady vidíte, že samozřejmě, ať už se to týká hybnosti, tak se to může právě projevovat i vlastně, jak jsem říkala, ve schopnosti například řešit problémy, potíže, uvažovat v souvislostech. A jsou tady i další známé syndromy nebo příznaky, to už je tady teďko nebudu všechny vyjmenovávat. Když se podíváme, to jsme byli u pravé hemisféry, teďko pro změnu na tu levou hemisféru, tam je to často spojeno právě s potížemi, s vyjadřováním, porozuměním, ale samozřejmě může být, pokud se podíváme přímo na ty fyzické příznaky, porušená hybnost, na té opačné, to znamená na pravé straně těla a tak podobně. Důležitá, jak už jsem před chvilkou tak trošku nakousla, je neurorehabilitace. Obecně je známo, že samozřejmě mozek má určitou schopnost regenerace, ale určitě hodně záleží i na tom, abychom se snažili ten mozek jakoby cvičit nebo rehabilitovat, pokud možno co nejdříve. A jak tady vidíte, jak je vlastně napsáno hned na prvním místě,
je jistě zapotřebí nejprve zjistit, jak rozsáhlé jsou ty deficity, v jakých oblastech vůbec se vyskytují, jak jsme před chvilkou měli různé přehledy, co se všechno může stát, aby se nic neopomenulo a aby vlastně ta rehabilitace zpravidla probíhala dlouhodobě. A samozřejmě je důležité, aby na ní spolupracovali nebo v rámci té rehabilitace často je nutné, aby spolupracovali různí odborníci, počínaje třeba logopedem, přes různá fyzická cvičení, případně podporu i psychologickou, tak, aby se samozřejmě dařilo postupně, pokud to lze, ovšem, z toho člověka postupně jakoby navracet do života nebo přinejmenším posilovat ty jeho funkce, které jsou vlastně tím získaným poškozením mozku narušené nebo oslabené. Tím by ten člověk měl získat i poněkud reálnější náhled na to, v jakém se nachází stavu, a součástí té rehabilitace by měla být i určitá, dá se říci, motivace, aby sám usiloval o to, aby jeho stav se zlepšoval a zároveň, aby jak tedy samotný ten člověk s tím postižením, tak i jeho blízcí byli schopni si vytvořit praktické plány do budoucna, které se mohou týkat různých oblastí i běžného života samozřejmě. Jak už jsem říkala, poškození mozku je zpravidla provázeno i poškozením nějakých kognitivních funkcí, takže můžeme předpokládat určité poruchy, ať už, jak jsem například říkala, ve vnímání, vyjadřování, ale třeba i výbavnosti, v paměti, jak krátkodobé, tak i dlouhodobé, zhoršené schopnosti logicky zvažovat možnosti řešení, nesoustředěnosti a tak podobně. Někdy tady vidíte, že se to hlavně, nebo že se to tedy opravdu týká té pravé hemisféry, můžeme třeba i pozorovat, že ten člověk má takové jako zpomalené nebo zhoršené poznávání známých tváří, symbolů, orientaci v prostoru. A jak už jsem říkala, naopak zase u té levé hemisféry je to hodně často provázeno poruchou řeči a vůbec těch verbálních funkcí. Dostáváme se k tomu, co je možné dělat pro regeneraci toho mozku, to znamená nehledě na to, co vlastně vám doporučí ty odborníci nebo jak pracují s tím člověkem, tak lze dělat i takové celkem dobře proveditelné věci, jak v domácím prostředí, tak samozřejmě i případně, pokud je to možné, tak v nějakém zdravotním zařízení. Kdy se to týká, jak tedy pravidelné fyzické aktivity, pokud to samozřejmě lze, a je dobré zvážit, do jaké míry to lze. Nicméně je jasné, že i tato aktivita obecně, vlastně ať už se tedy bavíme o regeneraci mozku nebo vůbec i některých dalších orgánů v těle, přispívá k okysličování mozku a zároveň vlastně i vyplavování těch známých hormonů štěstí, což ve výsledku může zlepšovat samozřejmě logicky náladu a naopak snižovat to stresové prožívání. Pokud jde o spánek, to asi napadne samozřejmě také každého, ale určitě je dobré řídit se i takovými běžnými doporučeními před usnutím, se snažit spíš vykonávat nějaké klidnější aktivity nebo se i naladit nějakým způsobem na ten spánek tím, že si třeba přečtete něco, co vás zajímá, co vás baví, nevykonávat nějakou příliš jako náročnou samozřejmě fyzickou aktivitu, která naopak ten organismus by nabudila. A to, co všichni běžně asi víme, vyvarovat se práce na počítači, na mobilu a tak podobně.
Celkem si myslím, že i jednoduché doporučení, které může praktikovat snad téměř každý, jsou jednoduchá dechová cvičení, kdy vlastně můžete si přitom i počítat, což se doporučuje, abyste v tom získali určitý rytmus, který zase ta rytmizace toho dechu vlastně pomáhá k tomu, aby ten mozek se jakoby, nebo i to tělo se trochu sklidnilo, aby se uvedlo do nějakého jako rytmu stejného. Takže si můžete při tom nádechu počítat do 4, zadržet dech, zase počítat do 4 přitom a vydechnout, přičemž ten výdech by měl být rozhodně o něco delší než ten nádech a můžete to opakovat několikrát po sobě. Ten mozek je možné i cvičit nebo dá se říct trénovat tím, že se budete pokoušet dělat nějaké činnosti, které běžně buď neděláte, nebo je vykonávat nějakým jiným způsobem, co si myslím, že lze praktikovat, třeba při cestě ke známému cíli zvolit jinou cestu než obvyklou, nebo ten pacient je imobilní, takže sám nemůže dostatečně se pohybovat, tak pokud je tomu nakloněn, tak třeba i nabídnout jako putování v mysli, že mu řeknete, tak teď si představte, že chceme se dostat tam a tam, tak jak bychom tam mohli se dobrat. A tam, kde je ta hybnost dobře zachovaná, tak může samozřejmě zkoušet i taková cvičení, jako třeba opačnou rukou pracovat na počítači s myší nebo i nějaké další jednodušší úkony, třeba hřebenem se česat a tak podobně. No, dostáváme se teď k tomu dalšímu bloku, na co spíš by se měli připravit ti pečující, jaká úskalí číhají a co lze dělat nebo naopak co nedělat, pokud to tak můžu říct. Určitě velkou otázkou na začátku je závažnost toho onemocnění nebo toho poškození toho mozku a velkou roli hraje i to, jestli vlastně to poškození vzniklo náhle, jako třeba právě důsledek buď třeba úrazu nebo náhlého krvácení do mozku. Nebo pokud je to nějaké onemocnění toho mozku, které už vlastně existuje, a kde už jakoby vlastně dá se říct, že ta rodina po určitý čas je s tím dá, jako je na to nějak jako nachystaná nebo ví prostě, že to onemocnění tam existuje a že je zapotřebí se s ním nějakým způsobem vyrovnat. A on často se stává, že ti domácí pečovatelé právě ve snaze poskytnout tomu svému blízkému co nejlepší podporu a pomoc se někdy vlastně sami dostanou až do takové situace, kdy se mohou cítit přetížení. Mohou vlastně to být i důsledek toho, že se snaží, jak jsem říkala, poskytovat mu co nejlepší péči, sami mu být na blízku a říkat si vlastně, že kdo teda poskytne lepší podporu a pomoc než já sám, že... A někdy vlastně se to může zvrtnout až k nějakým jakože výčitkám svědomí nebo k tomu, že ten člověk sám se vlastně ptá, jestli dělá dost pro toho druhého. Ale já k tomu potom ještě dojdu o kousek dál. Ale je zapotřebí myslet i sám na sebe, protože je jasné, že dříve nebo později, pokud ten pečující nebude myslet i na sebe, jak říkám, tak ho to vlastně v nějaké chvíli jakoby doběhne. Může nastat fakt až jako situace nějakého psychického zhroucení nebo někdy se říká taky syndrom vyhoření. Samozřejmě, když ten člověk takhle jakoby dá se říct, pokračuje a jede ve stejném rytmu po dlouhou dobu. Takže tím se dostávám teď k tomu druhému bodu, že je vždycky dobré hned vlastně na začátku si zkusit promyslet, kdo může pomoci, jestli je to rodina, jestli jsou to blízcí, nějaké další organizace,
nebo přímo nějaké služby ošetřovatelské, pečovatelské a tak podobně, aby ten člověk nebo ta rodina nebo ten blízký člověk, aby na to vlastně nebyli sami, aby věděli, že někdo je schopen zajistit ty služby a aby vlastně o tom uvažovali hned z počátku, jakmile je jasné, že bude zapotřebí o toho člověka se potom starat v domácích podmínkách. Určitě proto se osvědčuje mít ty kontakty nachystané, případně rovnou vlastně už když ten člověk je v té nemocnici, tak se snažit kontaktovat různé ty organizace, neobávat se vůbec se na ně obrátit, protože taky ta organizace ne vždycky mají úplně kapacitu v tu chvíli, kdy se jim ozvete, a pokud se to takto dá si říct, jakoby předjedná, nebo už vlastně máte nějaký kontakt, nějakou případně i zkušenost s tou organizací, tak určitě jste na to připravenější, než když byste do toho spadli úplně rovnýma nohama. Čímž se dostávám k tomu, že pokud ta situace zejména nastane úplně z ničeho nic, tak ne všichni, pokud nemají už nějakou předchozí zkušenost, disponují dostatkem informací a samozřejmě nastává v tu chvíli určitá bezradnost, takže rozhodně radím hledat informace, sbírat je, ať už přímo v těch zdravotních zařízeních, nebo jak jsem říkala, i třeba u jiných pečovatelů domácích, u dalších organizací, snažit se zjistit, co kdo může poskytnout, s čím může poradit pomoci. Je s tím často spojená samozřejmě i změna životního stylu a proměna rolí v té rodině, kdy někdy z té hlavní autority nebo z toho hlavního živitele se vlastně náhle stane člověk, o kterého ostatní pečujou, anebo naopak člověk, který spíš sám sloužil dřív jako opora a spíš vlastně se staral o ty ostatní, tak najednou se může ocitnout v té opačné roli, kdy o něj musí ostatní se starat a pečovat. Takže to určitě obnáší i velkou psychickou zátěž, čímž se opět vracím k tomu, že rozhodně není nic špatného, myslím, že naopak je to vhodné obrátit se přímo na nějakého psychologa, ať už v ambulancích, nebo pokud nastane nějaká akutní situace, tak klidně zavolat i na krizovou linku a řešit tu situaci, pokud je to nutné, tak okamžitě. Jistě nastávají i určité praktické nesnáze, například pokud to poškození mozku utrpí někdo, kdo prostě třeba běžně se staral o platby všeho možného, kdo vyřizoval různé, dá se říct, rodinné záležitosti, tak i to je zapotřebí potom vlastně převzít. A právě je to spojeno s přesunem těch rolí a přes převzetím vlastně určité zodpovědnosti za uspokojování potřeb toho člověka s tím poškozením mozku. Samozřejmě nemůžeme ani pominout to, že někdy není potom běžně možné skloubit profesní život s péčí o toho blízkého, kdy buď tedy dochází k výpadku těch příjmů, a nebo, jak jsem říkala, je zapotřebí tu situaci se snažit vyřešit buď vlastně kombinací té domácí vlastní péče s péčí jiných osob, anebo případně i jiným způsobem, což samozřejmě všechno zase vede k tomu, že rozhodně ten nápor na psychiku není jenom u toho pacienta, ale i u těch pečujících, kdy oni často tím, že věnují vlastně většinu nebo hodně toho času péči o toho druhého, tak se mohou ocitat v určité sociální izolaci a vlastně postrádají i čas na vlastní zájmy, na to, čemu se dřív sami věnovali, a mohou tak sama sebe, dá se říct, někdy až úplně zanedbávat. Takže, jak už jsem tady říkala,
je určitě dobré hned v počátku zhodnotit vlastní síly, získávat informace hned, jak to je to možné, aby věděli, na koho se obrátit, ať už se to týká právě těch praktických záležitostí, což tady například vidíte, že mám jeden bod úprava domácnosti, což mnohdy samozřejmě je také zapotřebí, takže to zase řešit pokud možno včas, než ten člověk se vrátí do domácího prostředí. A určitě se pokusit stanovit nějaký plán, jakým se vlastně bude postupovat. To znamená, když ten člověk je propuštěn z nemocnice, jestli například půjde do nějakého rehabilitačního zařízení, nebo jakým způsobem dál bude ta rehabilitace, ať už teda fyzická, tak i po té stránce psychické, jakým způsobem tedy bude zajištěna. Jak už jsem zmínila, ta rodina určitě v první chvíli zažívá velký šok a samozřejmě i strach, který je spojený s vývojem toho stavu dotyčného člověka. Potom v tom dalším období, jak jsem říkala, postupně se vlastně ukazuje v závislosti na vývoji toho stavu, co vůbec je možné očekávat, kdy vznikají už právě i ty plány, jestli prostě opustit zaměstnání, neopustit, koho angažovat v péči, kde vlastně sehnat další organizace. Až vlastně se to přesouvá do takového období, dá se říci, stabilizace, kdy naopak se tam zvýrazňují starosti běžného života, na které dřív nebyl možná tolik čas a které potom o to víc se vlastně začínají objevovat. Určitě ty dopady jsou samozřejmě i na toho pacienta, protože on pozbývá svoje známé role. Většinou je to spojené i s jeho nižším, nebo pokud je to vůbec možné, uplatnění v nějakém širším sociálním prostředí. Jistě to závisí na tom, na míře toho poškození, na tom, jestli ten člověk sám byl aktivní, nakolik byl aktivní, jak vlastně fungoval nejenom v té rodině, ale třeba i v okruhu nějakých svých dalších známých kamarádů. A je to samozřejmě velká rána spojená nejenom s omezením fyzickým, ale právě i vlastně se snížením sebevědomí a vůbec s náročným prožíváním vzniklé situace. Tak, tady už jsme se o tom bavili, to můžeme asi přeskočit. Samozřejmě, jak jsem říkala, tu rehabilitaci ovlivňuje jak to, nakolik ta rodina nebo další organizace blízcí jsou schopni zapojit se do té péče, ale i dostupnost vůbec té odborné péče, protože se ukazuje, že zejména v některých odlehlejších třeba oblastech ta odborná péče je poněkud hůře vůbec sehnatelná a někdy to teda opravdu je docela palčivý problém, což samozřejmě platí i o nějaké další takzvané následné péči, přičemž teda určitě velkou roli tam hraje i to, nakolik jsou tam nějaké další nemoci nebo nějaké další překážky, které by to mohly ještě tu rehabilitaci stěžovat nebo zvrátit. Co je možná na místě ještě připomenout, že ti blízcí, kteří se starají o toho člověka s poškozením mozku, jsou nuceni zastat samozřejmě tu roli se vším všudy, takže do určité míry se dá říci, že se musí někdy naučit i úkony, které zvládají sestry nebo sanitáři, ať se to týká provádění hygieny nebo vůbec přemisťování toho pacienta, což samozřejmě obnáší i určitou fyzickou zátěž. A proto říkám, že ten nápor na toho pečujícího je vlastně z několika stran. Jo. To už jsem taky trošku nakousla,
že samozřejmě tam je i určitá, dá se říct, finanční zátěž mnohdy, protože pokud to poškození se vznikne náhle, tak ne každý má takovou finanční zásobu, která by ho prostě vyživila na několik, dejme tomu, měsíců dopředu nebo možná i týdnů dopředu. Takže jak jsem už taky se snažila naznačit, určitě je zapotřebí od začátku se snažit pídit po tom, jaké například můžete získat dávky, příspěvky různé finanční od státu a neotálet s podáním různých žádostí, protože někdy se opravdu i to vyřízení tady těch dávek táhne poměrně dlouhou dobu. Jak tomu pacientovi můžeme pomoci, kromě toho samozřejmě, že o něj budeme pečovat, tak jsou tam i takové praktické vlastně rady, ať už například to, že je dobré hovořit s ním tak, aby viděl dobře do obličeje těm mluvčím, protože se tím usnadní porozumění, používat kratší věty, jasná slova, jednoduchá gesta, poskytovat mu čas pro vyjádření, protože, jak jsem říkala, u některých těch poškození mozku to vyjádření může být zdlouhavější nebo vůbec obtížnější. A snažit se ale také vymýšlet nebo nalézat nějaké činnosti, které ten pacient by mohl vykonávat, ať už jsou třeba sebe jednodušší, ale aby i on měl dojem, že může nějak přispět, nějak třeba pomoci i v domácnosti, opravdu nějaké snadné činnosti, pokud je to možné, a nebo navázat i na nějaké jeho koníčky, pokud to zase lze, že? A snažit se ho tím jakoby znovu zapojit do toho jeho dřívějšího života, podporovat i jeho soběstačnost, a snažit se ho právě i třeba spojit s jeho známými kamarády, pokud to lze. Co jsem už taky trochu zmínila, pomoc zvenčí. Ošetřovatelské služby, to jsou právě různé ty ošetřovatelské úkony, odlehčovací služby, které vlastně slouží především primárně k tomu, aby ten pečující člověk si mohl na chvilku jakoby vydechnout. Různé samozřejmě rehabilitační programy, právní sociální pomoc většinou poskytují různé pacientské organizace, ale i další organizace, které se zaměřují na různá poškození mozku, případně různé rekondiční pobyty. A u některých lidí se i dobře osvědčují setkávání s ostatními lidmi, kteří se také potýkají s následky po poškození mozku, a to teda jak na straně těch pacientů, tak i těch pečujících, kdy oni vlastně mohou sdílet jak své zkušenosti, tak mohou snadno dojít i k tomu, že si řeknou, aha, no tak jasně, tak vidíme, že ty potíže má tady x lidí, tak nejsme v tom úplně sami, já to říkám teďko trochu jako zjednodušeně, jo. Ale vlastně to může i přinést nějaké další kontakty, informace a tak podobně. Teď se teda už dostávám, už to trošku vidím, čas postoupil, už se pokusím to trochu zkrátit. Jak jsem vlastně to nakousla, tak ten pečující může se někdy dostat až do takového stavu, kdy vlastně se cítí zcela vyčerpaný, demotivovaný. Někdy to může být provázeno i různými příznaky somatickými, klasicky třeba bolesti hlavy, zažívací potíže a tak podobně. Takže tady určitě se osvědčují takové celkem, dá se říct, jednoduché rady, které ovšem někdy nejsou zas tak snadno realizovatelné. Ale jak říkám, určitě jednou toho člověka dříve nebo později vlastně to doběhne, takže je dobře myslet na to, pokud možno od začátku. Takže, jak už jsem řekla, nebát se požádat o pomoc, udržovat kontakty s blízkými, najít si pro sebe čas, snažit se třeba v tom dni si vyčlenit v nějaké, dejme tomu, i
pokud to jde, pravidelnější době pro sebe chvilku, najít někoho, kdo v tu dobu je schopen vás zastoupit, nebo možná pokud ten člověk je schopen sám nějakou dobu vydržet, nebo ho případně i zabavit něčím, pokud to samozřejmě lze, tak najít si čas pro sebe a věnovat se něčemu, co vlastně pro vás je zajímavé, co jste třeba i dřív vykonávali, abyste se jednak odreagovali, abyste přišli na jiné myšlenky a abyste prostě měli pocit, že můžete i vy sami dělat něco pro sebe. Někdy ta péče je se spojená i s jakýmsi zanedbáváním, že člověk opravdu se zcela oddá péči o toho druhého a odbývá se v tom, že třeba někdy jako pokud už měl tendenci to tak dělat dříve, že prostě tak ta snídaně, no tak to trochu jako ošidíme, že jo. Nebo i někdy sám si řekne, jo, já bych vlastně potřeboval si zajít taky k tomu doktoru, ale to tak nepospíchá. Takže úplně jako tady to si neříkat pořád rozhodně a snažit se najít si ten čas pro sebe. Jak jsem říkala, zapojit další členy rodiny, případně sdílet i ty své potíže, pokud možno s lidmi, kteří to dovedou vnímat, pochopit, vstřebat, buď mají podobnou zkušenost, nebo jsou to i nějaký odborníci, kteří v té oblasti se pohybují. A jak jsem říkala, zvážit, jakým způsobem tu pomoc vůbec jako zajistit, případně pokud je vám to blízké, i zjišťovat si další informace na internetu, i když tam někdy ty informace jsou všelijaké, to známe všichni, ale možná spíš i nějaká praktická doporučení, jak postupovat v každodenních činnostech, to si myslím, že není zas až tak nic proti ničemu. Tak tady už se spíš dostáváme k nějakým takovým konkrétnějším radám. Samozřejmě, jak jsem říkala, někdo má takovou snahu, že je hodně zodpovědný, hlavně ti lidé, kteří prostě jsou zodpovědní v celém svém životě, tak mají snahu všechno zvládnout úplně bravurně na jedničku a můžou mít potom opravdu větší tendenci k tomu, jak jsem říkala, vyhoření. Takže by se měli snažit i o odpočinek fyzický, ale i duševní, snažit se zařadit nějakou fyzickou aktivitu trochu jako jiného druhu, než je ta aktivita spojená s péčí o toho člověka a dbát i samozřejmě na správnou výživu, spánek, k tomu dojdeme ještě potom za chvilku. Důležité určitě je vlastně, jak vůbec nakládat s tím časem, protože najednou vidíte, že prostě většina toho času je věnována nebo velká část zpravidla péči o toho druhého člověka. Takže potom časem ovšem přijdete na to, že některé činnosti lze vykonávat v určitém, dá se říct, jakoby stereotypu, když to možná trochu přeženu, ale prostě na pravidelné bázi víte, že musíte určité činnosti vykonat. Takže si potom vlastně, když už máte nějakou trošku delší zkušenost, můžete i sestavit jakýsi obecnější rozvrh, kde už sami i časem vidíte, že některé věci, které dřív se zdály jako úplně strašně důležité, nepostradatelné, tak najednou v tom světle té události získaly vlastně úplně jakoby jinou hodnotu a jiný smysl. A vlastně časem už jste schopni rozlišit ty činnosti, které nejsou zas až tak důležité a smysluplné. A můžete si tedy vytvořit i takový jako rámcový plán, vyškrtat prostě některé věci, naopak ty, co jsou důležité, tak jim dát vyšší prioritu. No a dostáváme se už k těm praktickým radám. Co vlastně ten pečující může sám pro sebe dělat? Jak už jsem říkala, je to ten odpočinek nějakou aktivní jinou činností, ale jsou to i takové, je taková, dá se říct, jednoduchá cvičení na té rovině, buď jako
fyzicko-psychické, nebo spíš už které přecházejí do té psychické stránky. Možná někdo se tomu tak trochu bude jako pousmívat, ale je to celkem jednoduché, že přece jenom, jak už jsem to zmínila i v souvislosti s tím spánkem a usínáním, takže i samotné dýchání může vlastně přispět k tomu, že člověk si může sám to neblahé nebo stresové prožívání určitým způsobem snižovat a eliminovat. Ten princip je celkem jednoduchý a vlastně pokud jde o nějaké techniky spojené s dechem a s dýcháním, tak to lze navíc aplikovat téměř kdykoliv a kdekoliv a není to nějaká činnost, která by vám zabrala příliš času. Je to celkem snadné, jak vidíte, postupovat tady podle těch bodů, co jsem tu vypsala. Stačí zaujmout nějakou příjemnou, pohodlnou pozici a snažit se soustředit pozornost na dech. Je jasné, že vám v té hlavě stejně budou vířit lecjaké myšlenky a bude vás to jakoby odvádět od sledování toho dechu, což není zejména na začátku vůbec nic divného, ale prostě ty myšlenky tam nechte proudit, ale přitom věnujte i část pozornosti tomu dechu. Snažte se o pomalý nádech, pokud to máte už nějak nacvičené, tak se osvědčuje i ten dech jakoby hlubší do toho břicha. Můžete si třeba i položit ruku na břicho, kdy cítíte, že to břicho tím nádechem se jakoby samo zvedá. Pak nějakou dobu, jak jsem říkala, ten dech zadržet a vydechnout. A takhle to můžete několikrát opakovat. Ono často se říká, když řešíte nějaké zcela běžné potíže, tak nejdřív se několikrát nadechni, napočítej do 10 a pak jako teprv začni, že jo, pokračuj. Takže to je takové jako vlastně laická rada, která se takhle může přetavit do toho, jak vlastně můžete si sami ulevit i tím dýcháním. Odmítnutí negativních myšlenek, no tak to je jasné. Jak už jsem říkala před chviličkou, v hlavě vám víří lecjaké myšlenky, ať už se to týká třeba všemožných povinností, které ještě vás čekají, co všechno za ten den ještě byste mohli, měli, co jste stihli, nestihli, ale jsou určitě ty myšlenky spojeny i se vším tím, co jsem říkala předtím, s tou zátěží, s tou starostí o toho člověka a tak podobně. Zase to vypadá jako celkem jednoduše, jak to tady mám napsané. Vyžaduje to určitý cvik, takže když prostě se vám to nepovede na poprvé, na podruhé, ani na poosmé, tak se nic neděje. Ale může to pomáhat už v tu chvíli, kdy si vlastně jenom zvědomíte, že ty negativní myšlenky vás jakoby zahlcují. Takže si prostě řeknete nějaké svoje slovo, může to být slovo stop, nebo si můžete vymyslet nějaké vlastní slovo a prostě v duchu si řeknete, že se loučíte s těmi myšlenkami, které vás prostě zahlcují, obtěžují. Což ovšem ale samo o sobě nestačí, protože musíte jakoby tu mysl naplnit něčím jiným, takže nějakou pozitivní myšlenkou. Tady sice máte takovou jako afirmaci, dá se říct, všechno je v pořádku, jsem šťastná bytost, ale můžete si tam vložit i něco, co je vám prostě bližší. Můžete si i vybavit nějaký zážitek nebo něco, na co se třeba těšíte. Něco, co je vám prostě příjemné. No a vidíte, jak jsem říkala na začátku, že důležité je opakování, takže pokud tady to si budete cvičit, a zase nevyžaduje to moc času, že jo, cvičit, tak postupně se vlastně vám může stát, že dojdete do stavu, že když už jenom vyslovíte na začátku nějaké to slovo, tak vás to jakoby téměř reflexně navede na to, že vlastně tu negativní myšlenku přejdete a vytvoříte si tam nějakou jako jinou právě tu pozitivní. Čímž se dostávám k dalšímu cvičení, které na to může
navazovat. Sice se tomu říká imaginace, ale je to vlastně založeno na jednoduchém principu představivosti, kdy tím, že vlastně uvolníte se v mysli, tak se vám uvolní i to tělo. Zase teda pohodlná pozice, zavřít oči, najděte si nějakou příjemnou hudbu, takovou jako jemnou, nechtíravou, a zkuste ve své představě putovat na nějaké místo, které znáte, které je vám příjemné, a nebo si to místo můžete i sami vymyslet úplně. Představte si třeba, že se procházíte nějakou krajinou, můžete si k tomu představit i všechny vůně, zvuky, co tam prostě vidíte. A zase samozřejmě to cvičení nemusí trvat nějakou delší dobu, ale osvědčuje se, když se zase zařazuje pravidelně, když to není prostě jednou za x dnů, ale když na tom pracujete delší dobu. No a teď je tady taková speciální technika, které se říká někdy technika klíče, která vlastně je postavena na tom, jak funguje mozek. Určitě víte, že v průběhu spánku v mozku se střídají různé fáze. A ta známá REM fáze, to je vlastně fáze, kdy dochází k nejintenzivnějšímu zpracování toho, co se vlastně událo za ten den většinou. A je to vlastně fáze, kdy teprve potom se přechází do hlubokého spánku. Takže to cvičení spočívá v tom, že opět zaujmete pohodlnou pozici, ať už na židli nebo na nějakém kanapi s prominutím. Vezmete si do ruky svazek klíčů nebo nějaký předmět, který když spadne na podlahu, tak vydá zvuk, ale nerozbije se, že? Svěsíte tu ruku, ale nesmíte se přitom dotýkat té podlahy. A necháte prostě ten mozek, jako kdybyste chtěli usnout, tak ho necháte, aby si prostě sám běžel, až upadnete do takového jakoby dřímotného stavu, který potom vlastně se sám přetaví právě do té REM fáze, která trvá několik minut. Ovšem při tom, když ta REM fáze skončí, tak ruka se vám sama instinktivně rozevře a jak ty klíče dopadnou na podlahu, tak se probudíte. A to je důležité dodat, že v tu chvíli musíte vstát, aby vlastně nedošlo k přechodu do další fáze, do té fáze toho hlubokého spánku. A vidíte, že vlastně za dobu několika, dá se říct, minut, můžete získat energii pro další činnost. Jako říkám, že to není technika, která vždycky sedne každému a taky jako vyžaduje chvilku, aby se tomu člověk věnoval, ale zase někomu to sedí víc, než právě třeba nějaká imaginace nebo nějaké další techniky, ale to jako je zapotřebí si vyzkoušet. No. No a pak tu ještě mám několik dalších typů. Je dobře, protože, jak říkám, není to určitě radostná situace, tak je dobře těžit i z malých věcí a z malých úspěchů a radostí. Takže pokud máte po ruce nějaký sešítek nebo i nějaký třeba svazek papíru, můžete si tam zapisovat dobré věci nebo co se ten den zdařilo, co jste pěkného prožili, ať už jsou to sebe menší maličkosti, kdy často nestačí jenom to, že si je jakoby řeknete, ale tím, že si je zapisujete, tak vlastně i zpátky si v tom sešítku pak můžete zalistovat a můžete vlastně si říci, že přece se něco daří a že jsou i dobré věci, které se objevují ve vašem životě. Dál se dostávám k vypnutému večeru, to už jsem nakousla vlastně v úvodu, že ten večer není dobré zabývat se nějakými náročnými problémy nebo prostě řešit nějaké zapeklité situace. Ale ten vypnutý večer myslím jak v tom smyslu, že prostě nebudete se věnovat nějakým fakt hrozným činnostem nebo potížím, ale i v tom smyslu, že opravdu vypnete prostě
nebo si vypnete třeba zvuk i na mobilu, nebudete sledovat počítač, nic takového. Pro čištění diáře, o tom už jsme se bavili, tak to asi nebudu moc rozvádět. No a tady máme hořkou pilulku po ránu, což jako znáte určitě i z běžného života, že někdy prostě víte o něčem, o nějaké činnosti, kterou musíte vykonat a dobře víte, že ji nemáte rádi. A někdy se prostě může stát, že ji pořád odkládáte a odkládáte, jenomže tím se vlastně uvádíte ještě do většího napětí, protože pořád jakoby ten problém valíte před sebou. Takže jako opravdu silou vůle si říct tak a hned tu činnost udělám, pokud to lze, hned ji udělám po ránu. To je jakoby ta hořká pilulka, kdy vlastně tu nejhorší činnost máte hned ráno za sebou a můžete tak říkajíc vykročit s čistým štítem, čímž se dostávám tady k tomu převzetí kontroly, což je taková zase celkem si myslím taky jednoduchá technika, kdy prostě po probuzení někdo má tendenci prostě jo, zazvonil budík a šup a hned se prostě vrhnu tady do činnosti, jakoby obrazně vystartuje jak z startovacího bloku někde na sprintu, ale vlastně spíš by to mohlo být i naopak, že jo. Kdyby po ránu, než stanete z té postele, tak si prostě dáte ještě minutku nebo dvě, v klidu si řeknete, aha, tak dneska, co mě čeká, na co bych se mohla těšit, nebo za co bych mohla být, nebo mohl být vděčný. Nevstat prostě rovnou s nějakou mizernou náladou, že no tak to bude zase den, jo. Rovnou prostě si tu mysl takhle jako dopředu neprogramovat, ale naopak si říct tak, a teďko já prostě přebírám kontrolu nad svým ránem a nad svojí myslí a nad svým životem, možná to zní teďko trochu nadneseně, ale tím, že jako ten mozek si prostě rovnou naprogramujete na něco špatného, ale naopak, tak to má určitě vliv na to, jak ten den potom prožíváte. Pak tady máme ještě poslední, odvedení pozornosti a emoční výtah. Odvedení pozornosti, tak to znáte, že jo? Určitě třeba i u malých dětí, když dejme tomu spadnou a rozbrečí se, že jo? Tak co uděláte? Řeknete, je, hele, a tamhle ptáček, odvedete pozornost. Trošku to možná karikuju, ale vlastně je to podobný princip, že čím víc se člověk na něco soustředí, třeba na to škrábnutí nebo na to naražené koleno u toho dítěte, tím víc tu situaci prožívá. A jakmile se tam objeví nějaký ptáček nebo lasička, takže najednou ta mysl se zase přeprogramuje na něco jiného. Takže stejně i tak, vy, když se setkáte nebo když se takhle vrší nějaké prostě negativní prožitky, zážitky, tak se můžete snažit tu mysl chvilku jako odvést nějakým jiným směrem a tím se dostávám k tomu emočnímu výtahu, což je taková technika, která právě se hodně používá ve chvílích, kdy prostě momentálně jakoby tam nevidíte nic pozitivního, nic, k čemu byste mohli tu pozornost odvést nebo se jako přeprogramovat. Jo? A když prostě v tu chvíli tam nemůže vzniknout nebo tam nevidíte nic pozitivního, tak vlastně ten výtah obrazně může jet jak směrem nahoru, tak směrem dolů. To znamená směrem dolů, že si vybavíte nějaký příjemný zážitek z dřívějška, nějakou vzpomínku. A nebo naopak tím směrem nahoru, že zase si představíte do budoucna, co by mohlo být, co by se mohlo stát, co byste rádi udělali a tak podobně. No a už teda opravdu poslední. To se dostávám trošku do jiné oblasti, ale přece jenom to chci ještě na konci zmínit. Jak jsem říkala, že jsou různé dávky, služby, ošetřovné a tak podobně. Takže například v oblasti sociálních služeb neváhat okamžitě, pokud to lze, nebo určitě co nejdříve obrátit se na úřad práce, který poskytuje takzvaný příspěvek na péči.
Stejně tak jsou i další dávky, jako třeba je příspěvek na mobilitu a tak podobně, a nebo vlastně po relativně nedávno zavedené ošetřovné pro pečující, které může být jak teda krátkodobé, ale teď spíše přemýšlím o tom dlouhodobém. Takže to taky určitě využít, pokud teda můžete a chcete. A už jsem teda opravdu na konci. Tím chci jenom říct, že i naše organizace poskytuje některé z jmenovaných služeb, takže pokud budete mít potřebu se na cokoliv zeptat nebo mít nějaký další dotaz, problém, můžete určitě se na nás obrátit. Většina informací, vidíte je, můžete najít na stránkách i na Facebooku, ale uvádím tady i telefonní čísla, což možná pro někoho je příjemnější dovolat se rovnou kolegyni nebo potom případně i mě. A tím už jsem opravdu u konce svojí prezentace. Takže spíš bych teďko dala slovo vám, pokud máte nějaké dotazy. Vidím, že už přece jenom jsme téměř tu hodinu dosáhli, tak ještě bych nechala chvilku pro vás. Tak možná nikdo, žádný dotaz? Tak asi ne. Tak pokud nemáte dotaz hned... Já bych se teda zeptala. Ano. Dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat, manžel je po úrazu a má teda poškozený mozek. A tam je to teda tak, že manžel si svůj zdravotní stav neuvědomuje, myslí si, že je zdravý. A že to všechno, co dělal dřív a vlastně jak pracoval a podobně, že se to zase vrátí. Ale úplně všechno bojkotuje. Cvičit nechce, chodit nechce. Vlastně mi říká, že mu to takhle vyhovuje. A je to obrovský boj vlastně ho donutit, aby chodil nebo aby cvičil, aby se zlepšoval. A to je teda hodně vyčerpávající a je to už nevratný, protože on to prostě takhle v té hlavě má a je to nevratný. Kdybyste mi mohla poradit, jak vlastně na něj, jak s ním mám pracovat, abych ho nějakým způsobem ne donutila, ale aby prostě skutečně se snažil mít lepší život a pracovat na sobě. Mm-hmm. Napadá mě... Někdy se to osvědčuje, když do té rodiny přijde někdo jakoby zvenčí. Jo. Tím si říct, taky záleží, jaký on teda má postoj k autoritám a jestli třeba bere jako autoritu lékaře nebo právě někoho, kdo by s ním chodil cvičit. Takže někdy se opravdu stane, že když přijde někdo takhle zvenku, takže ten člověk najednou jako zjistí, že ten člověk, pokud teda si padnou do noty samozřejmě, aspoň trochu, takže je to přece jenom něco jiného, než když mu to řekne třeba manželka, syn, dcera. Ano. Takže ten člověk jakoby zvenčí, že vlastně buď má jakoby snahu ukázat, že to dokáže před tím člověkem, anebo vlastně ten člověk pro něj se stane takovou jakoby trochu autoritou, jo. Že když to řekne, možná to znáte i z běžného života. Když vám někdo řekne něco doma, tak jako někdy člověk nad tím tak jako mávne rukou a řekne si, jo, no jasně, no, tak to známe. Ale jakmile to řekne někdo jiný a může to být třeba i nějaký známý nebo nějaký kamarád, to mě taky napadá jako další možnost. A nebo právě když se to stává i u těch lékařů, když to řekne lékař, tak najednou prostě vidíte, jak ten člověk si řekne, aha, no jo, na to možná něco bude. To mě teď napadá jen tak narychlo, jo, jestli tady to by trochu nezafungovalo, nebo možná už jste to zkoušeli, nevím. Ano, zkoušeli jsme to. Výborný je, že dobře reaguje na paní asistentku, to jako je výborný, ale jako on nemá žádnou autoritu. Prostě i vlastně mu chybí to sociální cítění, to, toho, čeho měl vždycky nadbytek, tak to opravdu chybí empatie a
je prostě na mě, ať se snažím, jak se snažím, tak má pocit, že nic nedělám a že prostě všechno je samozřejmost a podobně. Takže to je teda hodně ubíjející, protože je to přesně pravý opak toho, jaký byl. A někdy si s tím nevím rady, protože je i zlý. Takže to je jako hodně náročný, protože on žádnou autoritu neuznává. Mhm. A když jste říkala, že reaguje dobře na tu asistentku. Ano. V čem to myslíte, že jako je teda? Je to v tom, že s paní asistentkou cvičí. S paní asistentkou, když jde ven, tak se snaží jako chodit. Jo. Jako teda na tu paní ergoterapeutku, tak sice řekne, no teda už mě to nebaví a je lepší, když nebudete chodit, ale vůbec to tak jako není. Vidím to, že prostě s ní spolupracuje a s ní dělá věci, jaký je potřeba dělat. Všechny tyhle ty věci jako si potom vybíjí na mě, na synovi a vlastně tohle to pak používá proti nám spíš. No. Je pravda, že mi několikrát řekl, že vlastně mu to takhle vyhovuje, jak to je, že je na vozejku a že se o něj staráme. Takže mu to vlastně takhle vyhovuje. Ale vlastně opak je pravdou, nikdy tohle to by dřív neřekl. Prostě je to jiný člověk a zatím se nám nepodařilo se s tím smířit, jak synové, tak my. A právě jsem se chtěla zeptat, jestli existuje i nějaká rodinná terapie, protože starší syn z toho začal mít jako zdravotní problémy. U mě je to teda ale totéž, ale ten mladší syn, ten to nedá najevo, ale má s tím taky velký problém, protože táta byl pro ně vždycky prostě obrovský vzor a obrovský bůh. Takže jsem se chtěla zeptat, jestli existuje nějaká rodinná terapie. To určitě existuje, nevím, odkud jste, ale většinou se nechá dohledat. Jo, tak to je dobrý. Tím chci říct, že většinou v těch větších městech se nechá celkem jako dohledat, jak jsem říkala, různé ty, buď ambulance, různě jsou třeba i na poliklinikách, ale záleží, jo. Někdy je to zase už placené, když jsou to soukromé ordinace, tak to je zapotřebí asi trochu se v tom jako probrat s promintím. A nevím, možná, jestli ještě by mě napadalo, aby i vy jste si trochu odpočala, jestli jste někdy se zamýšleli nad využitím těch odlehčovacích služeb, což je pravda vlastně záležitost jako relativně krátkodobá. Ale vlastně vy byste si mohla aspoň nějakou chvilku vydechnout. Tohle praktikujeme právě s tou paní asistentkou. Když přijde paní asistentka, což je 3x týdně, tak víceméně se ten den stará o něj. Ona je s ním, když jde teda spát a já teda můžu jít nakoupit, můžu jít ven s pejskem nebo můžu prostě něco dělat, takže v tomhle tom případě je to prýma, já jsem za paní asistentku teda jsem hodně vděčná i za tu paní ergoterapeutku, ale říkám, zatím jsme se celá rodina vůbec nejsme schopni se smířit s jeho povahou a s tím, jak prostě nechce spolupracovat a jak se k nám chová, protože na to jsme nikdy nebyli samozřejmě zvyklí. On byl společenský, usmívavý. Teď, když řeknu, že třeba přijede kamarád za ním, tak on ho nechce. Jo, řekne, že to je zbytečný, že ať sem vůbec nejezdí a podobně. Takže v tomhle tom je ten problém. On ani nechce nikoho jakoby zvenčí. Ty, co měl vždycky velmi rád, tak nikoho takového přijmout. Ani když ten člověk už tam teda dorazí, jo, tak a když toho dorazí, taky odmítá. A když dorazí, tak jako jakž tak to vydrží chvíli s ním komunikovat, ale on byl dřív strašně upovídaný společenský a teď je vlastně furt mlčí. Mlčí a nenaváže prostě sám od sebe konverzace, nenaváže. Takže to, i pro tu návštěvu je to velmi, velmi složitý, že jo, protože jaký pokladat otázky a podobně.
No, takže mě se spíš hlavně jednalo o to, jakým způsobem teda na něj teda a jestli vlastně existuje ta rodinná terapie, to si teda zjistím teda tady v Praze. Někoho zkusím vyhledat teda. No a nebo kdybyste teda chtěli individuální, tak jako můžete klidně i u mě. Ano. Ale tím, že je teďko virus, tak vlastně vidíte, že jedeme jenom online víceméně. Ano. Nebo ano. Jako ne všechno, že jo, ergoterapie online těžko bude. Já právě potřebuji zapracovat na tom, protože potřebuji skutečně jako dlouhodobě psychologa. Já jsem sice zaléčená psychiatrem, ale nutně potřebuji prostě psychologa, protože ty každodenní věci, s kterými se stýkám a vlastně který najednou z manžela vypadnou a já nevím, jak to řešit a podobně, nebo je to bolestivý to, co mi řekne a že vlastně vůbec nic nedělám, že vlastně je to moje povinnost se o něj starat a postupně jsou to věci, které hrozně zabolej a já to potřebuji s někým konzultovat, protože to v sobě držím, v sobě to ukládám a pak je to velký průšvih. Takže já potřebuji prostě sehnat, ale někdo, kdo vlastně bude chápat tu situaci, která je, jo, nevím, jestli, nevím prostě, co mám dělat teďka s tím, jak najít psychologa, nevím. Myslela jsem si, že to zvládnu sama spíš, takhle jde o to, že já jsem si myslela všechno, že to zvládnu sama. Tady možná kolegyně se odpojila. Já asi odpojila, nebo... No, to nevadí. Signál. To nevadí, to je jedno, to nevadí. Já si myslím, když tak paní Chaloupková, když tak byste se s kolegyní mohla spojit v podstatě napřímo. Ano. A klidně je i možné jakoby využít vlastně nějaké možnosti konzultace s kolegyní Vaskovou, takže určitě si myslím, že to bude fajn, ona by mohla určitě poradit, kam se obrátit, nebo kde hledat pomoc a tak dále. Takže si já bych vám přidala na ní kontakt a můžete se spojit přímo. Jo? Dobře, ano, děkuji. Děkuji. Já se teda omlouvám, protože kolegyně asi už skončil internet nějakým způsobem, takže jestli se přihlásí, tak ono stejně už je vlastně po přednášce. Pokud opravdu budete mít jakýkoliv dotaz, tak máte kontakt na mě, můžete mi poslat dotaz a já ho předám vlastně kolegyni. Můžete s ní potom komunikovat napřímo, já ji přepošlu váš dotaz. Takže já ještě, pardon, ona mi teď volá, takže... Ano, Vladi? Jste tam? Ano, jsme, já už vlastně ukončuji tu přednášku, já jsem jenom sdělila, že pokud někdo bude mít dotaz, tak může adresovat mě a já přepošlu a paní Chalupkové jsem říkala, že vás propojím, jo? Já nevím, proč se mi to zase odpojilo, prosím. Jo, tak já, jestli ti nebude vadit, já ukončím tu přednášku. Dobrý. A pak se spojíme, jo? Tak jo. Tak jo, měj se zatím, ahoj. Zatím. Tak jo, tak já děkuji moc, omlouvám se na poslední chvíli, nějaké technické problémy, ale přednášku jsme měli, takže pokud se vám líbila, tak je to fajn, pokud vám něco dala, tak je to skvělé a pokud budete mít vlastně nějaké dotazy, jak jsem říkala, můžete se obrátit na mě a já je kolegyni předám. Tak jo, Vladi, už jsem to ukončila, přednášku. Jo, já se moc omlouvám, vidím, že to tady nějak vypadlo. Takže vidíte, že online spojení taky není úplně stoprocentní. Ještě jednou se omlouvám a děkuji za účast. Jak říkala už asi kolegyně, tak když tak na mě telefon, mail, můžete se určitě ozvat, pokud budete cokoliv potřebovat. A ještě jednou díky za mě. Týden, já bych chtěla taky poděkovat. Můžu taky jeden dotaz ještě?
Nikam nepospíchám. Děkuju. Já bych se chtěla zeptat, já mám jako přítele, jaký po úraze už je to rok a půl a jeho postižení v tom není fyzicky nějak postižený, jakoby funguje i v práci, má firmu, tak nějak to zvládá, ale u něj to je spíš na takové té emoční rovině a v těchhle z těch věcech a je úplně totálně negativní. Prostě on za celý ten rok prostě jsem od něj neslyšela jedinou pozitivní věc. Všechno je špatně, nic se nedaří, všechno prostě, jo, i v tom vztahu a všechno prostě vidí černě. Prostě nedá se s ním vůbec, jo, i když se snažím ho jakoby navádět na to, ať si prostě ty myšlenky zažene, ať myslí na něco hezkýho, že má spoustu jakoby důvodů, jako má dvě vnoučata zdraví, tři děti zdraví, už teda velký. Jo, a ne, nic ho prostě, on říká, já vím, ale prostě mě to nejde, kdybys měla ránu do hlavy jako já, to vůbec nedokážeš pochopit a prostě a nedá se s ním vůbec nějak prostě navázat, nikde chodit nechce, protože on problém žádný nemá, problém je v tom, jak to kolem vypadá ten svět, no, a nedá se s ním prostě nějak hnout. Mm-hmm. Vy jste říkala, že má firmu, může teda sám jakoby vytvářet něco, co by ho těšilo? Nebo co, kde by teda viděl nějaký jako pozitivní výsledek? On říká, že nedokáže mít z ničeho radost. Že mu to nejde prostě. On se třeba teďka nevím, on dřív běhal, tak teďka jsem ho tak jako, aby prostě začal něco, zase to tak si objednal, nový běžecký boty, přišli, krásně mu sedí, všechno říkám, a tak z nich máš aspoň trochu radost. A on, ne, nejsem naštvaný, že nemusím vracet. Ale radost prostě nemám. On tvrdí, že prostě nedokáže mít radost, nedokáže prostě se na nic těšit. Jo, a on říká, že jako ten jako minulej život, jo, jak kdyby prostě a furt, že jako, že byl blízko smrti a že furt jako, furt má pocit, že brzo umře, furt se drží takovejhlech prostě černých jako a nenechá si to nijak vymluvit. Mm-hmm. A je schopen aspoň jakoby, že vy na něm vidíte nějaký prožitek, když třeba někam jdete nebo něco prostě sledujete, nebo já nevím, jo, při nějaký činnosti, kde byste čekala, že se to může objevit, jestli to na něm aspoň vy vidíte, že jako to prožívá líp. Právě, že ne, právě, že je takovej jakoby někdy nespokojený, nebo naštvaný, nebo smutný, nebo jo, prostě všechno je špatně prostě, no. No tak to máte, uznávám, těžkou úlohu. Co s ním, no? Já už právě mě to strašně jakoby vysává, protože já v principu jsem rozumím. Člověk a jsem... Vy pořád snažíte a odezva tak, žádná, že? Tak. A spíš je to čím dál horší, mně přijde, jo? Spíš jako ještě se to jakoby pak otáčí proti mně. A už jste zkoušela trochu polevit ve svojí snaze? Jo, jestli ale... to jde, jo, vůbec se ptám. No, my teda jakoby ještě navíc jako v té firmě já pracuju taky, že my jsme spolu teda jakoby nebydlíme, ale jsme spolu teda v té práci. A on má syna ještě v 17 letýho vystřídavý péči, takže jakoby 14 dní teda je s ním a těch 14 dní, co ho nemá, tak jakoby jezdí teda ke mně i jakoby po té práci. Ale on třeba, já se dělám včelařské učiliště, teď třetí rok, takže jakoby jsem to dělala už před tím úrazem, ale on jako v obráceně ještě začal strašně jakoby žárlit, nebo prostě mu to strašně vadí, že jako si na něj neudělám dostatek času a že prostě on je až na posledním místě, jo, ještě takhle mě to jako, přitom to není žádná pravda, ale prostě cokoliv dělám někde s někým jiným, tak mu to strašně vadí. No, tak to asi jako úplně nezměníte, že někdy děláte něco s někým jiným, že byste mu to jako zamlčovala, to si taky nemyslím, že je úplně jako cesta. A nechá se nějak jako vyprovokovat, když mu řeknete, hele, tak vem si ty boty a pojď, jdem si spolu zaběhat, to se nechá vyprovokovat, nebo řekne, ne, nikam nejdu, nic nedělám. To jako jo, to on takhle jako občas jakoby jde, nebo teďka jakoby ho vytáhli hrát ping-pong, jenomže on dřív hrál tak nějak jako, no tak nějak průměrně normálně,
A teďka, co byl asi, nevím, pětkrát, šestkrát si zahrát, tak jakoby nikdy se mu nepodařilo, jo, vyhrát. Tak prostě mu to nemá tu koordinaci. Sice normálně to na něm není vidět, ale v těchto těch věcech prostě tu koordinaci takovou má zhoršenou. A on byl zvyklý, prostě se mu všechno dařilo, že byl prostě jakoby hodně chytrej, nebo jakoby i je, ale přeci jenom to trošku kleslo po tom úrazu nějaký ty věci. Ale byl prostě strašně jakoby ctižádostivý a zvyklý, že všechno musí být perfektní, jo, a teďka to úplně není, takže on to radši nebude dělat, nebo to prostě, ne, takhle, já jsem mu říkala třeba, tak buď rád, že vůbec to můžeš hrát, že prostě jsi to takhle přežil a že prostě, no tak nevyhráváš a co, jako. A on mě řekne, no jako to, že slevím ze svých nároků, tak to jako jak dopadnu, to za chvíli budu úplně jako o ničem. Ale on to radši nepůjde hrát, než aby jako trénoval, aby ho to motivovalo, že teda se musí snažit. No, tím se zase spíš trochu vracím to, co jsem říkala před chvílí. Když mu to takhle jako řeknete vy, tak nic. Když mu to řekne někdo jiný, tak taky nic, jo? No, on chviličku chodil k paní psycholožce, tam mu právě říkala, ať jakoby se vrátí k tomu sportování a takový, tak jako on jakože jo, ale on si sám v sobě najde prostě výmluvy, proč to nejde, protože vlastně má strašně moc práce a protože tamhle to a protože tamhle to, no, takže. A když se mu snažím, jakoby, že prostě s tím potřebuje jakoby pomoct v tom nastavení. Já jsem mu třeba říkala i tady, jak vlastně vy jste měla v té prezentaci o tom prostě si tu negativní myšlenku vyhnat a prostě začít myslet na něco hezčího, na něco jakoby jinýho. Tak on řekne, že mně se to říká, že to nejde. A když se mu snažím říct, že teda je potřeba, aby s někým to začal probírat a s někým to řešit, že by mu někdo mohl pomoct to prostě v té hlavě přenastavit nebo naladit, tak prostě nechce. Že neví, co by mu říkal, a že prostě to tak je, že žádný problém jakoby není, že co by mu s tím kdo pomohl a to odmítá to prostě. No, vidím, že to by asi bylo za prvý na delší debatu. Za druhý, on ještě chodí někam třeba do nějaký ambulance, nebo ne? Ne. Chodí akorát teďka mají za rok na neurologii. A právě k ty paní psycholožce chodila, že ona šla v červnu na mateřskou a říkala mu, ať se v srpnu ozve, že jakoby asi nějakou částečně aspoň bude potom dělat, ale já ho nemůžu teďka dotlačit, aby se jí ozval. Aha. Dneska poslední výmluva byla to, že mu vadějí ty respirátory, že to je takový jakoby neosobní, když s ním mluví v respirátoru, a takže vlastně to je zbytečné, aby chodil, že mu to stejně nepomůže. Co kdyby zavolala ona jemu? To jsem taky přemýšlela, no, jestli to neskusit jí zavolat a zkusit to navlíknout jakoby obráceně. No. Protože jak to poslouchám, tak vlastně vy říkáte, že on sám jako se k ničemu jakože nerozhoupe, jo? Mm-hmm. Tak jestli ten podnět naopak jako nedat zvenku od někoho. Když vy mu to řeknete, tak to asi taky nemá, jako vidím, valný význam. No, zkusila bych to nejdřív začít zvenku, jestli tohle by jako k něčemu vedlo. A myslím si, že jako, jak jste říkala, že s tou psycholožkou, to by asi taky nebylo úplně od věci. Jí zkusit zavolat a jestli by ona mu nezavolala. No, jako ona, aby hlad, ale že by možná opravdu potřebovala asi nějakou trošku soustavnější podporu tady v tom. No, já právě vůbec nevím, co s ním, protože to je jakoby čím dál horší mě to přijde a i ta práce, jak se na něj volí, on přece jenom tolik nestíhá, nechce si připustit, tvrdí, že je víc, že to není tím, že by dělal pomalejc, nebo když jakoby mu jako se snažím říct, že prostě holt některé věci mu jdou pomalejc, že dřív prostě vyřizoval jeden telefonát za druhým, dneska si, když někam zavolá, si to musí tak jako přeříkat, co vlastně, jo, on dokáže řešit těžký, složitý situace, jakoby projektuje a takový, takže jako on to dokáže zvládnout, ale potřebuje na to víc času. No, a tím zákonitě prostě se ty
ta doba té práce prodlužuje, ale on to staví tak, že tak tolik práce nikdy nebylo, jo, a vůbec prostě nechce přiznat jakýkoliv nějaký, že on by mohl mít nějaký problém. Všechno to hází, že to je zvenčí, prostě všechno to je souhra těch náhod všech a není to v něm prostě. No, nevím, no, jestli v té práci teda se to nepokusit za něj nějak, jako pokud to lze přestrukturovat, že prostě by dělal jenom část práce, ale to nevím, jak to tam jako máte vyřešený, jo. To nejde, no, protože tam je jeden projektant, on a já, a máme rozdělený prostě určitý věci. My jsme ten vlastně 3/4 rok, co nedělal, tak jsme to tak nějak stáhli, ale prostě s tím, že já jsem dělala od rána do večera do 10 a už prostě už na to nemám sílu, kapacitu. Já jsem dostala v únoru autoimunitní zánět štítní žlázy a už prostě na sobě cítím, jak mě to strašně vysává. I ty jeho negativní nálady. Já třeba jedu z toho víkendu teď ze školy, tak jsem byla tak jako, jo, člověk si tam odpočne v pohodě, ale jsem s ním půl hodiny, hodinu a on mě během prostě té hodiny dokáže tak jakoby vydeptat a vytáhnout tu energii úplně do nuly, že prostě už to nejde. Jako. No tak tam se buď nabízí teda, abych tady jako už úplně to když tak pak se domluvíme, ale ještě to dopovím, tak jako prostě to zkusit navlíknout na to objektivní, jo, když on říká, že té práce je jakoby víc, tak mu říct, hele, tak ty pořád říkáš, že práce je víc, tak je jasný, z toho logicky vyplývá, že musíme třeba ještě, já nevím, přijmout novýho člověka nebo nebrat té práce tolik. Když on jako sám tím argumentuje, tak použít ty jeho argumenty, jo. No a jak říkáte, že vás takhle vysává, tak jestli teda fakt jako nezvážit i sama pro sebe v rámci vašeho zdraví, tak prostě si ten čas třeba nějak si říct, hele, tak dobrý, uvidíme se, nebo já nevím, budeme spolu trávit čas, třeba udělat si třeba dopředu i nějaký plán a prostě ten čas omezit na něco, co jako, já to možná říkám trochu drsně, vám to přijde, jo, ale prostě ten čas trochu omezit na to, co, kde byste mohli spolu nějak trávit nějakou jako činnost, já nevím, jestli třeba chodíte do přírody nebo vyjezdíte na běžkách, já si teď fakt vymýšlím úplně, jo. Mm-hmm. Prostě ten čas nějak se snažit jakoby líp strukturovat a možná s ním netrávit i takový strašný jako dny, hodiny, roky, protože jestli vás to takhle hrozně vysává a máte už i nějaký jako poruchy, jakože zdravotní potíže, jo, a k ničemu to nevede, tak já bych fakt jako začala bych tou psycholožkou, pak bych se snažila nějak ten čas jako by líp strukturovat, aby tam nebylo tolik prostoru, že by mohl vykládat jedno negativum za druhým, no a v té práci teda použít ty jeho argumenty. To mě napadá takhle narychlo. On třeba jakoby mu vadí, já nevím, já prostě odjedu ve 4, v 5, v 6 ty práce a jakože se mu večer nevozvu, že mu nezavolám, že mě je jedno, co dělá. Já jsem říkala, ale já přijedu večer domů, potřebuji tady trošku nějak komunikovat, jo, že furt má potřebu mě jako bejt se mnou v kontaktu, protože on to staví na to, že jako on mě strašně miluje a on hrozně chce bejt se mnou a on má náš vztah nade vše a já ho nemám a teď mě to tak jako vyčítá, že já mu ten čas nevěnuju. Přitom já jsem říkala, že já jsem ti dala úplně veškerý, tyjo, všechno jsem to tady táhla, všechno jsem prostě, já potřebuju trošku nějak, ne, to on to prostě jakoby vnímá, že já to tak nemám, on mě prostě miluje nade vše, on by udělal všechno, jo, ale je to o tom, že on sám jakoby ten život svůj, jak kdyby nežil, nebo já nevím, prostě, jo, do toho úrazu to normálně takhle fungovalo, že prostě jsme každý něco tamhle, že jo, byli jsme v práci, tak měli třeba něco spolu, ale prostě no normálně běžně, jak prostě každý člověk něco má i svýho, že jo. A on teďka by prostě, on, já mu jako mně přijde, že mu funguje i jakoby taková náhradní paměť, protože mu to postihlo teda paměť, takže on jakoby tu krátkodobou jakoby zapomíná, takže si musí hodně jakoby psát a takový. Jo, ale pak třeba on něco, nevím, jsme něco řešili a on mě pak vyčte, že jsem mu to ani neřekla. Říkám, ale když jsem ti to řekla. A on mi to třeba nevěří. Jako, jo.
Jo, a začne mě to vyčítat, že já si žiju svůj život a že na něj neberu ohled. No, já teda navrhuji, že bychom se když tak ještě spojili potom, protože si myslím, že to bude asi chtít ještě jako více o tom pobavit. Tak je, buď vám můžu rovnou říct telefon, nebo vám ho pošlu možná spíš mailem. Myslím, že kolegyně na vás má nějaký mail, že jo? Vy jste se nějak hlásili mailem, myslím, nebo jak to bylo. Jo? Ano. Ano, přepošlu. Děkuji. No, tak dobrý. Tak to zatím máme domluven. Děkuji moc. Jo, taky díky. Tak jo, tak já myslím, že už máme. Už někdo dotaz nemá, tak já si myslím, že Vladě, jestli chceš ukončit seminář, si máš ještě něco, nebo můžeme skončit. Tak asi už jsme všechno řekli. Mm-hmm. Už si asi všechno taky dopověděla z těch organizačních záležitostí, ne? Ano. Já jsem řekla, pokud bude mít někdo dotaz, tak může poslat mě. E-mail na mě všichni mají a v podstatě já bych potom ty dotazy přeposlala na tebe a tady, jak jsme se už online domluvili, tak vlastně oslovím přímo osoby, se kterými si hovořila a přepošlu kontakty na tebe. Dobrá, domluveno. Tak jo. Tak my vám moc děkujeme za účast na přednášce. Doufám, že vám to něco dalo a přeji vám příjemné svátky, protože vlastně už se neuvidíme dál do konce roku, takže přeji příjemné svátky, hlavně hodně zdraví, to je nejdůležitější. A snad se potkáme ve zdraví a v dobré náladě po novém roce zase na nějaké z našich přednášek. Vladi, tobě děkuji. Děkuji za skvělé téma. A já přeji všem naschledanou a hezký konec roku. Děkuji a nápodobně. Jste se krásně Vánoce. Díky. Děkujeme. Naschledanou. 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 Díky a taky krásný Vánoce. Děkujeme.